Dobrý den, já bych se jenom v krátkosti představil, moje jméno je Matěj Zikmundovský a v předchozích letech jsem pracoval jako produkční pro Signal Festival, tedy festival, který asi jistě dobře znáte v Praze, který se zabývá moderním uměním a respektive moderním světelným uměním ve veřejném prostoru. Před 4 lety jsem byl osloven paní Tejkalovou, abych v podstatě nasvětlil sakrální stavby v Praze. Teď už to bude tedy 4. ročník a to s radostí dělám i doteď, protože to pro mě je samozřejmě i osobní téma, jak už tady bylo několikrát zmíněno, tak pro nás sledovat dnešní 21. století jako kvůli víře je archaické a smutné. Teď bych přišel k těm technickým záležitostem. Pokud byste chtěli se jakýmkoliv způsobem zúčastnit toho nasvětlení svého kostelu, synagogy, případně dalších jiných staveb. V podstatě jsou tu dvě možnosti. Můžete jít cestou toho, že za to zaplatíte vlastně nějaký, řekněme, vyšší poplatky, objednáte si na to firmu, uděláte to vlastně ze vším všudy. Ty jednotlivé detaily jsou zmíněné v té brožuře, která asi je pravděpodobně jak ke stažení, tak ji můžete samozřejmě mít i fyzicky. Tam samozřejmě dochází k tomu, že stejně jak nastavujeme třeba kostel svatého Mikuláše v Praze, tak ta stavba bude opravdu červená, bude to vidět. Je to samozřejmě, ten výsledek je samozřejmě neporovatelný s tím, když si to jakoby v podstatě uděláte své pomocí. Ty nevýhody jsou jasné, je samozřejmě vyšší cena, řádově jsou to několik desítek tisíc, protože se na to používají profesionální vlastně průmyslová světla, která dokážou přesvítit v mnoha městech ten vizuální smog nebo vizuální smog z těch světel pouličních. Ta druhá verze, která pro vás asi bude pravděpodobně zajímavější, tak je si to vlastně udělat své pomocí, udělat si to sám, nasvítit aspoň symbolicky třeba část kostela, případně jiného objektu. Tam stejně, jak si můžete dočíst v té brožuře, tak tam je ta možnost jasná. Vybírají se vlastně světla, dneska jsou to světla, jmenují se floodlight, od anglického výrazu v podstatě pro záplavu, tedy záplavová světla, když bychom to volně přeložili do češtiny, která dokážou pokrýt tím jasem jakoby co největší prostor. Obyčejně se nasvětluje ze spoda nahoru a z estetických důvodů, stejně jako se třeba dávají květiny, tak je lepší všechny stavby nasvětlovat v lichém počtu světel. Protože je to prostě esteticky tak jakoby obecně bráno jako lepší. K těm detailnějším věcem je potřeba dát určitě pozor na voděodolnost. To je jedna ze zásadních věcí, jak to lidi často podceňují nebo ji neberou v potaz. Ono, když tam stačí, aby do toho odolného světla lehce napršelo, tak to v podstatě vyhodí pojistky a zničí vám toto světlo. Takže určitě na tom rozhodně nešetřit. Je potřeba se na to podívat. Ta voděodolnost, já se omlouvám, je vždycky na tom světle, případně na těch kabelech, vyznačena jako IP, nějaké I, velké P, 65 a více. To je to, co potřebujete, to co chcete a čím chcete nasvětlovat venkovní prostory. Je nutné, a to je taky znovu zdůrazňuji, častokrát se nám na akcích stalo, že jsme měli odolné světlo, ale ten kabel nebyl. Někdo použil klasickou domácí zásuvku nebo prodlužovací kabel a došlo opět k tomuhle, že si zničili i to odolné světlo, díky tomu, že to podcenili. Co z dalších těch věcí je určitě dobrý poprosit případně ve vaší obci, tu starostu nebo kohokoliv, kdo tam je, o zasnutí těch pouličních světel. Stejně tak o zasnutí světel, která se obyčejně používá jako světla slavnostní pro nasvětlení toho objektu. A protože ten smog dělá strašně moc, to světlo se samozřejmě bije spolu, ty lampy jsou často do žluta, do oranžova, míchá se to, nedělá to dobrotu. A v podstatě u menších obcí to je opravdu zásah pana starosty nebo někoho, kdo to udělá za 5 minut. K tomu se váže i další věc, ta světla si vybírejte studeně chladná, bílá tedy. Oni často ty floodlight reflektory, jeden takový vyobrazen právě v té brožuře, jsou vyráběny v mnoha světelných odstínech, ale to, které chcete vy, je světla bílá, studená.
protože vy k tomu musíte dokoupit, tam jsou takový klipsny na to, červenou folii, kterou seženete běžně v divadelních potřebách, je to transparentní červená folie v tomhle případě, kterou vkládáte přímo na to světlo. To světlo jsou ledková, musíte se tady bát, že by se ta folie nějakým způsobem vznítila. Nicméně je potřeba myslet na to, že pokud byste koupili už jenom trošku žlutou v tom spektru, tak z té červené se vám stane oranžová a oranžová středa to není. Je to středa červená, proto tohle je jedna z těch důležitých věcí. Jak je tady i poznamenáno, je dobré si ty světla hlídat. Je spousta lidí, kteří stále ještě porušují sedmé přikázání desatera a je dobré si to v podstatě hlídat, ty světla. A to je jedna z věcí, pokud to samozřejmě dáváte na parapet nebo do oken, tam ta potřeba odpadá. Z těchto těch věcí je to v podstatě všechno. Je dobré taky myslet na to, abyste začali svítit, až bude tma, což v listopadu není problém, to už je kolem půl sedmé, je tma. Takže jako na tohle je taky dobrý myslet. Z těch věcí ostatních je to, jak jsem zmiňoval, detaily opravdu najdete v té brožuře. Tohle je tak spíš takový základ, jako jak se jako by řídit, nasvětlujeme vždycky ze spoda nahoru a dáváme pozor zejména na tu voděodolnost. Takže to je asi všechno, pokud máte nějaký dotazy z toho technického hlediska, je dobrý brát ještě teda ohled, ještě jednu věc teda zmíním, která možná v té brožuře úplně není. Pokud byste svítili větším počtem světel, tak je dobrý samozřejmě ještě dbát na to, nakolik jsou jištěny obvody, na kterých to zapojujete, většinou to 16 ampérů. Ale samozřejmě je lepší, když to budete zapojovat do okruhu, který má 32 a více ampérů, my to u těch kostelů právě třeba u svatého Havla, kde ještě elektrifikace není úplně dokonalá, řešíme všelijak, snažíme se tam používat právě ledková světla. A ty doporučuji tedy i vám, protože samozřejmě jejich odběr je minimální proti světlům halogenovým a světlům staršího typu. Pokud byste chtěli samozřejmě tu akci opravdu, nebo se vám podařilo na takovou akci pořídit nějaké větší množství finančních prostředků, dá se to udělat samozřejmě i tak, že se dá nasvítit jako celek. To je pro teď asi za mě všechno. Já vám děkuji a tím zase se rozloučím, pokud nemáte žádné jiné další dotazy.